guys, dneska vás vítám u nového videa a dnes to bude první díl ze hry Call of Duty Black Ops 3 a jsem tu společně s Martinem. Internet trošku kolísá. Zahrajeme si mapu Shadows of Evil. A cholera. Zapomněl jsem připomenout, že hrajeme, teda zmínit, že hrajeme zombies. Boj. Uvidíme, jak daleko se dostaneme, ale tohle video bych chtěl dát tak na 10 minut, protože potřebuju penízky. Clickbait nějaký tam zandáme. Tak vysvětli nám, co máme dělat tady v tomhle, krásného. OK, bude. Z Martina se teďka stal nějaký vole, večerníček. Ten kill si necháme na to. Ten kill si necháme jakože one kill. A to je za 5 kilo. Já nechci utrácet své drahé penízky. Headshot, motherfucker. What's up, my man? Julin. Čekej. Headshot. Není nikdo za mnou? Říkej mi. Dobře, necháme si to na potom. To jsem chtěl já? Vrať to, haj. Trigger. Dám nějaký headshoty. Počkej, já tady chci dát nějaký headshoty. Jo, počkej, já jsem zapomněl. Ne, takhle se dáže granát. Já jsem zapomněl. Ne. Já jsem zapomněl, čím se přendávají ty. Sakra, já jsem to dlouho nehrál. Čím se to přendává? Jo, dobré. Jsem ho kuchnul. A já jsem... Jdeme otvírat kytí. Já jdu otvírat kytíšky. Kterou ti prdel? Má bitch, moje grill, že? Má grill, sap má grill, jdeme. Mystery box? Je. Tady je, našel jsem v kytičce ten one kill. One shot, one kill. Už to vzal? Různý srance, ne pro srance. No tak co to bude? Kámo, co to máš? Oh shit! Tak pojď mistery boxík. Něco dobrýho, pojď, prosím. Kámo, já jsem dostal chobotnič. Ty vole, jsem se lek jak svin. Já chci taky killit. Potřebuji bodíky. Bodíky. Co to máš za zbraň? Nevím, tam jsou střely po těch dávkách. To zase nechtělo krást, ale já jsem si udělal. Sakra, ty mě všechno vyžíráš. Nech mi mé bodíky. Počkej, tady ti kuchnu. Ne, já jsem sletěl. Oh shit. Prcina. Hua, viděl jsi, jak jsem ho slidenul? Ty krávo, takový skill. Chcipni.
Hajzle. Jo, vykuchám tady. Lehni, lochnesko. No tak ještě... Počkej, já potřebuji ještě jeden asi kill a budu mít na další mystery box. Musíš ho vykuchat a potom ho zavřel do palice. Jasný. Kuch? Kuch? A teďka je do palice. Je tam. 950, a já mám nula. Pojď něco, prosím, dobrý, ha! O, já mám Reagan. Výborně. Ty krávo. Let's do this. Kde jsou, vole? Nějak se jim nechce, vole, maj volno, nebo? Co? Koho? O, jedna rána. Další wave je za náma. Asi. Kam? Oh shit. Čilka Maja, ne. Čilka Maja, ne, prosím. Do řítí. Nemůžu utíkat. Jo, dobrý. Chcipni. Zasraný včelky mají, vole. Chcipni, hovne. Oh shit. Mám sebi to. Vemu to. Ty jsi to řekl opožděně. Sorry. Kámo, kdy přijde rákosníček? Já se bojím rákosníčku. Kterým? Sedmým? Sakra. Kámo, já tě... Počkej, já ti dám... Krej mě, chvilu mě krej. Ty krávo, bomba. Oh shit. Počkej, já si tě dám asi na reprák, aby tě bylo líp slyšet. Krej mě, prosím tě, já se schovám. Hele, já budu tady, tak mě krej. Repráček. Oreo. Sakra. Mluv? Dobrý, je tě líp slyšet. Je tě slyšet o hodně, ale o hodně líp. Já to tady pokryju. Ty král. Hej, jdem pro mystery box? Jo, já si něco koupím, jo, protože nemám nic na krytí. Nech to koupit mě, prosím, teďka. Já mám jako, že tady tohleto přebíjí kurevsky dlouho. Nebo jasný. Si koupím radši tady to si koupím. Ty vole, bacha! Oh shit! Ale zastřelil jsem ho. You need a brat. Jimmy! Ty vole! Oh shit! Wow. Klídek, holky. Oh shit. Ne. Zezadu. Parchant, lehni. Jsou všude. To je teprve sedmý kolo. A já zase ležím, já jsem hroznej. Jo, to je pravda. Osmý kolo, a je, rákosníček. A do řítě. Jdem. Když ty palíš, tak mu tu hlavu ustřejiš na ranu. Fakt?
Lepice mu do toho šulina, co mu svítí. Nemluv prostě, prosím tě, protože diváci nějaký si stěžovali, že mluvím ve videu, že ty videa jsou zprostý a že jsou takový ošklivý. A chcipni. Kamo, já jsem mu sundal asi ty hlavy, všechny. Já jsem mu sundal, vole, má tři a jsem sundal mu jednu. A to nevadí. Nevadí. Jo, počkej, já tady položím, hajzla. Oni jak ty zombíci běžej, tak já jsem je killil, když běželi. Ty kráso, ach jo, game over. 10 minut. 10 minut jsme odehráli. Lidi, já jako, bylo to dobrý. Pobavili jsme se, viděli jsme rákosníčka, což je fajn. Takže, o, výborně. Parádička. Takže, myslím, že bychom to mohli pro tuhle první epizodu, pro ukázku z téhle hry, myslím, že by to mohlo stačit. Co myslíš? Jak chceš, no, ale pojďme. Já bych to tady ukončil, protože 10 minut stačí. Asi pro ukázku. Takže pokud se vám video líbilo, určitě hoďte like. Hoďte like. Pokud nemáte ještě odběr, tak ho určitě dejte, já za to budu strašně moc rád. Napište mi nějaký hezký komentář, co byste chtěli vidět za hru, nebo co bych si měl, nebo co bych měl natočit. No, série. Napište mi, jestli z tohle byste chtěli sérii. A měj se krásně, jako ta želva. A u dalších videí zase. Čus! Yeah.